Sousto vchází do žaludku česlem, svěračem, který brání proniknutí žaludečního obsahu zpátky do jícnu. Před vniknutím sousta se pH žaludečního prostředí pohybuje okolo dvou. V momentě průchodu sousta česlem začnou buňky vysílat signál takzvaným G buňkám, nacházejícím se v distální části žaludku. Ty poté začnou produkovat hormon gastrín, který dále ovlivňuje trávení. Pozřené sousto podstatně mění hodnotu pH v žaludečním prostředí. Změnu pH po dobu pobytu sousta v žaludku můžeme sledovat v grafu popisujícím závislost pH na čase. Hormon gastrín podporuje produkci žaludečních šťáv, ta je naopak inhibována příliš kyselým pH. Sousto je v žaludku promícháváno s žaludečními šťavami díky peristaltice žaludeční svaloviny. Začínají se zde také trávit proteiny a lipidy. Sousto se postupně mění na tráveninu. Peristaltikou se potrava posouvá směrem k vrátníku, druhému žaludečnímu svěrači. Když je potrava dostatečně promíchaná s žaludečními šťávami, opouští prostor žaludku do dvanáctníku.